Čo to lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude čus čus lidi, teda já jsem zapomněl svůj pozdrav, protože furt teďka hraju ten Fortnite a jo, dneska to po dlouhé době zase bude reakce na náš oblíbený kanál lidi, který máme oblíbený strašně moc všichni a je to náš super mega nabušený kanál Lollipops. YouTube kanál Lollipops už má nějakých 144 000 z těch subů, což je poměrně docela dost. Tak se podíváme, co tam máme za další skvělý cringe. Doufám, že toto video bude skvěle synchronizovaný, protože u dost videí se mi stává, že mám blbě synchronizovaný zvuk s obrazem, takže doufám, že synchronizace se mi teďka povedla. Pač na to mám skvělou vychytávku, tady klapku. Tu si můžete koupit jenom za nějakých 300 korun, zhruba nějaká to stálo, takže doporučuji a my se můžeme vrhnout na video. Má tady zase green screen, dobře, že ho dneska, doufám, že ho dneska dobře vygreen screenuju, nebo že se mi ho povede konečně pěkně vyklíčovat a my se můžeme vrhnout na video, takže jdeme na to. Má tady zase svoje sluchátka, jen za 19,99. Kupujte a Fortech Bloody určitě. Vůbec žádný product placement to není. Jdeme se podívat na jejich super mega nabušený channel a jdeme na to. Videa, tady si jedeme. Podíváme se, jestli jede Bandicam nebo nahrávání obrazovky, teda výborně jede. A my se podíváme na všechno video. Všechny videa, nahraná videa, tak to jsem nechtěl. Toto jsem nechtěl měnit, já jsem chtěl dát řadit podle nejpopulárnější. Co je nejpopulárnější? První láska. 5,3 milion zhlídnutí. Trošku starší video, 2 roky starý video, myslím, ale jo, je to tam napsané 2 roky. Ale my si dáme od nejnovějšího, pač potřebujeme vidět super nové nadané cringe, co vydali. Takže prvně tady máme 10 typů spolužáků při testech, ochutnáváme červy a brouky, jo? Jdeme si splnit sny, plus nová písnička. Hele, nevím, na co se podíváme lidi první, jo? Takže vybereme tady z té liney nějaký velký cringe. Počkej, nejvtipnější školní poznámky. Kamo, já chci vědět, jak to bude vtipné. Jdeme na to, lidi. Jdem to čeknout. Dáme si tady moje super mega nabušené sluchátečka. A pak počkejme. Zvučík pěkně. Dáme si to lidi radši mít, protože známe si, že jo, prostě já budu mluvit na hlas, stejně video bude víc na hlas, takže. Kamo, jenom bych chtěl vědět, proč si hrajou jako 5letí děti, ty vole, jako oni si tady hrajou s nějakýma pánkama, jenom protože je to product placement a teďka hnedka za chvilku řeknou, bez tak, že to je product placement, nebo ať si to koupí, bez tak. Ty jo, děkuji Nikče, že jsi mě sem pozvala, ten batoh z pokojíčky je fakt úžasný. Napíšu si o něj Ježíškovi, sice už jsem jeden dopis psala, ale napíšu si další. Jo, nemám to bys měla. Co. Ještě, že se máma neptala, co bylo ve škole, protože za tu poznámku, co jsem dostala, by jsem žádná návštěva nemohla. Mimochodem Nikčo, co bylo dneska ve škole? Come on. Wow, počkej. Kdo to tam mluvil? Mě zajímá, kdo mluvil. Škole? Návštěva nemohla. Mimochodem, Nikčo, co bylo dneska? Kamo, vůbec to nemluví ta modrá. Vůbec to nemluví ona třeba. Wow. Kamo, to je strašně vtipné. Vtipné. To nevíte ho. Poznámku už dostal určitě každý z nás. Někteří ji dostávají častěji a některé z toho... Dostal jsem poznámku za domácí úkol, že jsem nesplnil lidi domácí úkol. A ze mě si berte příklad, ne jako z tady těch nubky, z těch nubek, které dostávají samé poznámky, přesně tak. Opravdu znamená.
jak tam mají proflex tu kytaru, ne? A bez tak ani jedna na tu kytaru neumí hrát, kámo. A tohle tak. Dnešní Lolimánie bude. Ukážeme si nejšílenější poznámky, které kdy kdo dostal. Kamo, wow. Vůbec ty poznámky nikdo neví, co má nějaký stav. Na hodinu matematiky přišla o 45 minut později. Teď přišla na přestávku jen. Kamo. Jo, domluvná hodina. Jako takhle trapný video. Tak jak má přijít pozdě. Počkej, já chci si, že nějaký vtipný. Poznám. Ale aspoň jsem inteligentní. Počkej. Ty jsi inteligentní? Aha, tak to jste mě pobavili. Já ani nic. No, protože jsem odpovídala špatně na otázky a myslela jsem si, že mám pravdu a tvářila jsem se prostě inteligentně, že to všechno umím. Aha, no to, já se tvářím inteligentně, ale aspoň jsem inteligentní. Jsi úplně tupá, ale dobře. Jsi úplně vypatlaná, kdybys byla chytrá, inteligentní, tak nejdeš do nějaké podrbané skupiny Lollipops. Kdybys byla chytrá, tak tam nelezeš ani. Ale toto dosvědčuje, že jsi fakt tupá. Mě smrká, i když nos nic nemá. No, jakoby... Kamo, wow, to je chytrý, teda vtipný teda lidi. Jako, hele, oni natočí video a měl tam nějaký, že smrká v hodině, a i když nemá rýmu, a co, tak ať si smrká, ale co je na tom vtipnýho? Nic na tom není vtipnýho. Jako, dobře, kdyby to bylo, já nevím, že prostě, že vyrazila dveře a vlezla na klučičí hajzl třeba, ale ona smrká v hodině, to je všechno. Nic víc, nic víc, ale lidi, toto video mě fakt zklamalo. Jdeme se podívat na nějaký super lepší cringe. Co tady máme? Učíme se kouzlit. Come on. Která z nás bude YouTube master? Kámo, podle mě žádná, protože kdybyste byli chytré, tak nejste ani v té skupině Lollipops. To je to nejhorší, že oni, kdyby si založili YouTube kanál, tak by, no vlastně jo, takový ty malí děcka by je chtěli sledovat, protože by si řekli, že byli v Lollipops a v té době Lollipops bylo skvělý, ale kdyby točili nějaké, já nevím, jak je kanál Dobré vědět, nebo jak se to jmenuje, ten fyzikální a takový kanál. Kamo, tak ti říkám, že by je nikdo nesledoval prostě. Nikdo by je nesledoval, protože jsou úplně vypatlané. Teletum, to pořád nejde. Aha, co je v krabici? Kamo, to bude tak vtipný, jak... Nevím, co radši. Typy hodných a zlých učitelů. Radši to nechci vidět. Ale mě tady zaráží jedno video. Ochutnáváme červy a brouky. To by mě fakt zajímalo. Jak se u toho budou tvářit? Já jsem strašně omlouvám za moje vlasy. Já jsem si včera nebo... No, včera jsem si umýval vlasy a prostě když si umýval vlasy a druhý den na to mám takový to vlasy, prostě takový úplně, že se nedá ani učesat. A omlouvám se vám, ale... Sorry, no. Top secret, ano. Co je vaším úkolem, pochopíte. Krabičky na... Jamo, já chci vidět, jak žerou nějaký červy pořádně. Ale nevyrovnají se tomu, co na vás čeká v levelu 2. Tak se pojďme točit dál. Prosím. Pokud máte rády například slaný karamel, bude to pro vás úplná lahůdka. A pak hurá na level 3. Tak do toho, Lollipop. To kdo psal, to jsou takový písmena, ty vole. Otevřete krabičky s čísly 5, 6 a 7. Jera, pozdrav, tajný neznámý. Tak Eliška, jakože máme to všichni dohromady. Eliška se jako zaslouží nic neodpíšit. Tak můžem? Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Co tam máme, ukáž. Vypadá to úžasně, lidi, fakt strašně můžu. Prosím, ne. To jsou včely. Včely, já z nich mám úplně hrůzu. Počkej, ale to jsou cvrčci. Včely. Včely si dá jíst? Počkat. Jdeme se na to podívat schválně. Včely, na jídlo. Ne, počkat. Sušené včely. Sušené včely. Sušené včely, jo? Včelí maso. Sušené včely. Ukrajina. Ukrajina. Kamo, ne! Oni to fakt žerou. Oni fakt žerou včely. Někdo? Posral, ne?
Kamo, ne. To jste se posrali. No tak to ne, vůbec. Ok, já už se toho nebojím. Aspoň potom budeme za hrdinky, že jsme to snědli. Jo, děláme to. Tak jo, kamo, budete hrdinky. Dobře, já jsem slaný karamel. Kamo. Super hrdinové Lollipops. Jo, půjdu vás zachránit, lidi. Zachrání vás Lollipops. Lidi, já bych dneska tu reakci dal takový 20 minut, protože jako 5 minut jsme si zhruba nějak tak povídali o novinkách a tak, takže jdeme si dívat. Kamo, pojď, ochutnej to. Pojď, ty jsi tak špatná. To je sladký. Nekecej. No vidíš, bombonky. Kamo, bombonky. Jak nějaký, jakoby... Bombonky. Karamelky? Jasně. No prostě něco úplně, jakoby nějaký tyčinky oslazený třeba v cukru. No, ale okay. To nechutný. Na tohle se zároveň i těším, protože mi to voní, ale zároveň se netěším, takže jdem to zkusit. Kamo. Je to... Chips. Je to chips. Je to chips. Jo, jak si to strká úplně na kraj držky tady. Mňam, to je dobrý. Mňam. To je mega dobrý. Mňam, lidi, to je výborný. To je fakt mega dobrý. Jak tě ochutnat. Proč? Ne, proč takový cringe? Dobrý, tak tady žerou nějaký muchy, dobré. Nebo včely teda. Dobrý, to mě celkem nezajímá. Jak se nahrávají nové písničky? Jdeme se na to podívat, lidi. Pač by mě docela zajímalo, jak nahrávají a jak to ten týpek jako vydrží s nima vůbec v tom studiu. Ty vole, mě už sere rovnou to, jak tam je... Počkáte, já to musím stopnout. Počkej, děti mi zaseklo. Takže, Lollipops a Království hraček Bambule uvádějí. To mě prostě už, mě nebaví to. Já jako kdyby to byl samotný kanál. Že prostě, já nechápu, proč tam mají ty titulky, jako furt. Kdyby to byl kanál prostě Lollipops, ne. Lollimanie, jo. Nazdárek, párek. Čajkla. Furt mají ty debilní pozdravy. Nazdárek, párek! Čauky! Ahojky! Čauky! Ahojky! Teď jsme ve studiu a Čemo, budeme nahrát... Ne! Nekecej! Podle toho názvu a podle akustické pěny jsem to vůbec nepoznal, kámo. Čtyři nové písničky, které čtyři písničky na budou nahrávat. To jste se postrali, lidi, ten týpeček, to s nima tam nemůže absolutně vydržet. Tak se pojďte podívat, jak nám to půjde. Já! Kámo, podle mě ti to nepůjde vůbec. Podle mě ti to nepůjde, protože a to bylo co? Já to dám! Kamo, ti jsou jinak světovaný. Hej. Můžete mi říct, co berete za prášky, nebo jako co si pícháte do žíly? A to bylo co? Co to je? Dívej, dobré, dobře jsem to klipl zrovna. Kamo, to vypadá jak debil. Já to dám! Už radosti šíli. Já to dám. Já na to mám. Já na to nemám. Když nemám dost sil, musím jít dál. Kamo. To nikdy. Typeček má skvělý monitor. Jak ho má úplně prohlej. To dodělá, myslím, že Samsung to dělá. Stojí to nějakým 25 tisíc nebo nějak tak to stojí. Vždy to se ví, já na svý cestě. Kamo, počkej. To je Apple, kamo, to je Apple, podívejte se lidi. Apple, jak by řekla maminka od Sofinky. Kamo, ty mě úplně zrujnuješ, prvně Vans a Apple. Vidíte to, lidi, tady je Apple. Mezi tím, co holky nahrávají, tak já musím dělat úkoly. Zeměpis. Kamo, děláš domácí úkoly. Nikoho to ale nezajímá, jako. To jsou tak trapní. Kamo, proč? Jak tam je, kámo, ukázané ten záběr? Já nevím, jestli je to product placement nebo ne, ale jak tam je pastelíny, kámo. Jak tam je ukázané prostě
jak to říct, záběr na tu značku, na toho pouzdra a na tu učebnici, ne? Hravý zeměpis. Protože ty učebnice používáme taky, někde ju tady mám, myslím, lidičku. Podívejte se na to. Nádherná učebnice. Jen za 250 korun. Úplně výborná. Zeměpis, Afrika. Podívejte se na to, zeměpis 7. třída. Jdeme dál. Jak se to jmenuje? Vok Eliška. To je ta zelená, ne? Myslím Eliška. Jemo. Já se divím tomu týpkovi, že se mu vůbec chce, to jako dělat. Prostě pro lollipops, já bych se ho skapal. Jak to tam podrbali, tam má být asi tvrdé i a oni tam napsali měkké. Kámo, tak to jo, já to dám. Pač na to mám. Léto. Kámo, to jsou texty jak pro prvňášky, ty vole. Léto je nejkrásnější období. Léto, kdy se dá opět žít. Latino party. OK. Kámo, nazdár! Kupujte si lidičky můj merch. Že, kupujte si můj merch. Michal David, kámo. Možná jich taky bude mít někdy tolik. Vy určitě, kámo, vy jste dobrý youtuberky přece. Chtěl jsem říct, jako vy nebudete mít tolik, protože jste úplně špatní. Ale ne, vlastně. Oni lidi píšou v komentářích, že jsou to skvělý youtuberky. Bohužel. Musím vás klamat, nebudete mít tolik CDček. Já už Silvestr. Už aby to bylo. Kámo, na co se těšíš? Je to den jako normální den. Jenom, že je novej rok. To je všechno. Nic víc, nic míň. Třeba otevřeš si šáňo, nebo co si otevřeš, nějaký pitíčko pro kidy, vypiješ si to, podíváš se na ohňostroj a jdeš chrápat. To je úplně normální den. OK, OK. Ale oni si ty texty nepíšou, myslím teda aspoň. To jim někdo píše, podle mě si to nepíše. Jsou v 6. třídě, protože měli na té učebnici 6. Že tam byla vidět 6. Niky ty šla nahrávat a tak mě motivovala, abych si taky dělala úkoly. Tak jo, tak jdeme na to. Ta paruka vypadá strašně. To aj na té lauře vypadala, ta paruka líp. Zkus si to jednou projec, jo? Projec, lidi, slyšeli jste to? Pojď si to zkusit jednou projec. Když se spleteš, pokračuj. Nezmění. Dobrý den. Dobrý den. Je to super trupr deska. A to je všechno, co vám k tomu můžu říct. Ještě vám můžu ukázat, jak piju kafe. A to umím výborně. Kamo, a ten týpek by mohl líp natáčet než oni. Oni natáčí takové šity. Kdyby tento týpeček natáčel, kámo, točil by nějaký mix, prostě nějaký mixové videa, že mixuje hudbu a tak. Kámo, ten by byl aj lepší prostě, než tady ty krávy jedny, kámo. Prostě, dobře lidi, já se vám omlouvám za moji reakci prostě, protože mě strašně štvou lollipops, pač já je nesnáším, nesnáším je, fakt. Promiň, musel jsem točit něco pro televizi tady. Jo, točit pro televizi. To je dobrý, no. Saru lidi toto, na to se nebudu dívat. Jo, pojď, ukáž, jak tam tancujete. Pojď. To je hudba na den. Kámo, vůbec to není nějaká trapná hudba, co tam pustili, prostě to je úplně šitozní hudba. Lidi, pojďte všichni! Jo! Kam, pojď, jedem! Jsi trapná. Aha. To jsou sluchátka. Nekecej. Tam se asi nikomu nedovolám. To je dobrý, no.
Počkej. Myslíš si, že to je vysoko? Ne. Že ne? Ne. Ne. Zaspaná nebo zas... Srdno. Kámo, je prohraná, prostě lidi, vy jste to úplně prohráli. Zelená, jo, to je úžasný, lidi, ale... Jo. Právě jsme donahrávali. Já nevím, prostě. To super. Jo, vůbec jsme nestrávili tak celý den ve studiu a nahrávali nějaký cringe songy. Překvapení, protože se mi strašně moc líbí. To mě bylo tý na party. Mě taky. A mě se nejvíc líbí, já to dám. Až jsem Kamo, pak dřeba, jaká se vám nějakou tu písničku. Písnička. Já taky. Latino party, ano. Latino party. Kamo, já chci vidět ty songy. Lidi, dneska to bude delší videjko, upřímně, jo. Budu mít nové CDčko, kámo. Počkej, to tam není. Ale, jako, neříkejte mi, že to tam není prostě. Nejlajkovanější videa Lollipop z 2016, ok, to nechcem vidět. Budu mít nové CDčko. Lidi, díky, že mi tady někdo poradil. Jdu se podívat na to, na Lollipops. Dívčí skupina Lollipops. Ukaž, co máte na stránce, holky, ukažte se, co máte. Fuha. Tak co? Co tam máme? Novinky, fanklub, hudba, fotky, videa, koncerty, obchod. Obchod, kámo, pojďme se podívat, co prodáváte. Děláte si prdel. CDčko Lily Team 2021. Vak na záda. 329 korun, proč ne, že jo? My jsme Lollipops! Ne! Knížku ne! Prosím! Lidi, já na to... We got him. Těmo. Hej, lidi. Děláte si ze mě prdel? Oni mají knížku! Kamu? Já budu brečet z toho tady. Proč? Dlouhoslibovaná knížka Oli. Kamu? Ty vole. Lollipops je konečně tady. Vše o skupině Lollipops. Ne. Kamu? Kdo jim to vydal? Je tu tady někde. Jsme Lollipops, blablabla, popis. 170 stránek, docela krátká knížečka. Hej. Kamo, mají nezabezpečený e-shop. Lidi, vidíte to? Sami vám to říkají. Nechoďte na ten e-shop, nechoďte tam, je to nezabezpečené. Radši jděte na YouTube kanál, který se jmenuje Mati2707. Ten máme zabezpečený, lidi. Máme zabezpečené stránky. Jo. A máme tam super videa, ne nějaký. Cringe, co tam pouští Lollipops, vole. Lollipops, nebo Lollipops, dejme tomu. Jo, můžete se podívat. Máme tady Last of Us 2. Fortnite hrajeme, lidi. A brzy budeme určitě hrát nějakou novou hru. Takže určitě nezapomeňte dojít. Já, jako... Nebyla to špatná reakce, podle mě. Ale mi to docela šlo. Vůbec se mi teďka nevypl tady prohlížeč. Vůbec se mi nesekl. A to je tou stránkou Lollipops. Neměli byste tam chodit, lidi. A jo, docela jsem naštvaný, že jim vydali knížku. Mě by fakt zajímalo, kdo jim tu knížku vydal. Protože jako, hej, jestli chcou, prostě ať si vydají knížku. Ale kdo to bude kupovat, podle mě? Jako, kdo by to kupoval? Hej. Může mi někdo říct, proč se mi sekl prohlížeč? Jako, dobrý no. Tak se mi sekl prohlížeč ještě. A za to může Lollipops, lidi. Dobrý, už se to odseklo. Dívčí skupina. Lajkni si nás na Facebooku. No, to jděte do prdele. Já se schválně dopodívám. Lollipops knížka. Lollipops knížka.
Kamo, kde se to dá koupit? Mega knihy. Albatros. Kamo, proč je to tak drahé? Nechutně drahé. Ne, dobrý, není to nechutně drahé. Ale já nechápu, proč. Kamo, ne, já jsem si to zavřel. Lollipop z knížka. Lidi, já se vám trošku jako omlouvám, že to dneska natahujeme prostě, ale mě fakt to Lollipops mě strašně nadštvali. A jo, strašně vám se omlouvám, že to natahujeme. V hodnotě e-shopové blablabla, e-kniha. Kamo. No ne. Prolistujte si knihu. OK, lidi. We got him. Co je to, má nějaký rozbicí? No to je jedno. Kde jim to vydal? Já bych chtěl vidět... Ního Dobrovský. Výborně. Ale... Vydavatel. Co pres? Lidi, vidíte to? Takové špatné youtuberky. A mají prostě... Tady od nějakého týpečka. Dobrý lidi. Napíšeme knížku a necháme si to od ní vydat. Když vydají knížky Lollipops, tak určitě vydají i nám, že jo, nějakou mega namušenou knížku. Ale lidi, já doufám, že se vám takový menší videjko, nějaká reakce na Lollipops zase po těch 2 letech zhruba, protože podle mě 2 roky nebyla reakce nějaká. Před 2 lety jsem vydal, myslím, že reakce na Lollipops. Ale uvidíme, podíváme se tady, kde to máme. Reakce tady. Podle mě to bude lidi 2 roky, no. Už dobrý. Dívejte. Ale není to dlouho. 2020, no, to je chvilička. 2.2.2020. To je celkem před chvilkou. O, rok. Rok to je lidi. Lidi, já doufám, že se vám teda reakce líbila. Určitě nezapomeňte hodit like a odběr. Pokud nemáte odběr se zvonečkem, tak ho určitě hoďte, pač streamujeme každý den zhruba. Chtěl bych začít vydávat zase nějaký videa, už mám natočený nějaký videjka. Potřebuji ještě sestříhat a dokončit je, tak určitě můžete očekávat nějaký videjko zase třeba z Fortniteu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nebo u další reakce, nebo u dalšího streamu, lidi. Takže čus, lidi.